Ahoj, děti, podíváme se na stranu 18. Geometrická tělesa, krychle, kvádr. Geometrická tělesa, krychle, kvádr, válec, koule, jehlan, kužel jsme si blíže představili tady na straně 15 v tom úvodním videu. Takže tím se již zabývat nebudeme a podíváme se dál, kde je to o krychli a o kvádru. A vidím tady hodně nových informací. Pojďme se podívat na video. Geometrická tělesa. Tak, Teresko, co zde bude napsáno? Za nejjednodušší geometrická tělesa můžeme považovat krychly a kvádr. Dobře, tak krychle a kvádry jsou nejjednodušší geometrická tělesa. Krychle, kvádr. Co se dozvíme dál? Krychle i kvádr mají osm vrcholů co je vrchol? Vrchol je bod. Takže to asi budeme počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Krychle má 8 vrcholů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kvádr má též 8 vrcholů. Krychle i kvádr mají 12 hran. Co to je hrana? Hrana to je spojnice dvou vrcholů, dvou bodů. Takže toto je hrana, toto je hrana. Je to vlastně taková úsečka. Ano. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Čili Čtyři dole, čtyři nahoře a takhle čtyři po stranách. Takže tady už počítáme jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Ono by bylo možná nejlepší, kdybyste si nějaký, nějakou krychli nebo nějaký kvádr vzali do ruky a pořádně si ty hrany ukázali. Tak, budeme pokračovat dál. Krychle i kvádr mají šest stěn. No, co to je stěna? To je tady ta plocha. Jo, tady u, u krychle to jsou ty čtverce a tady jsou to ty obdélníky a tady e, po těch stranách čtverce. Uvidíme. Je to tak? Jeden, dva, tři, čtyři stěny, pátá, šestá. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. 6. Opět by bylo dobré, kdybyste si vzali krychly a kvádr a ty stěny si opravdu našli v ruce a podívali se na to. Co je tady dál? Stěny krychlé i kvádru, které mají společnou hranu, nazýváme sousední stěny. Tak na to se podívám. Sousední stěny. Aha, takže tady ta dolní stěna a tady ta přední stěna mají společnou tuhle tu hranu. Takže můžeme říct, že tyto stěny jsou sousední. No jako když máte souseda v lavici a držíte se s ním za ruku, nebo můžete se s ním držet za ruku, tak tyhle ty se drží za tady tu hranu. Další dvojice, další dvojice, další dvojice, tady se to dobře ukazuje. Tato stěna a tato stěna jsou sousední, protože mají společnou tuto hranu. Další dvojice, další dvojice, další dvojice, další dvojice, další dvojice, další dvojice, ještě jedna dvojice, ještě jedna dvojice. No, nebylo by špatné ty dvojice všechny spočítat. Tak, a u toho kvádru to je podobné. Zase ukáží. Tato stěna a tato stěna, ta vrchní, mají společnou tuto hranu. Takže jsou to sousední stěny. Tak, všechny je ukážem. No a co dál? Stěny krychle i kvádru, které nemají společnou hranu, nazýváme protější stěny. Budou asi naproti. Jak naproti? Tyto dvě jsou naproti. Tadle je přední, ta zadní a nemají nic společného. Tyto dvě tato stěna a tato stěna se nedotýkají žádnou hranou ani vrcholem, ani bodem. Jsou protější. A tady taky. To jsou jenom tři dvojice. Výborně. Tak, a už se blížíme ke konci, krychle kvádr. A ještě je zde něco napsáno. Stěny krychle tvoří čtverce. To víme. Všechny stěny krychle jsou stejně velké. To je důležité. Čili krychle tvoří čtverce, které jsou stejně velké kvádr. Stěny kvádru tvoří buď obdelníky a nebo obdelníky a čtverce. O tom jsme si už také někdy říkali. Sousední stěny kvádru mohou být různě velké. Protější stěny kvádru jsou stejně velké. Čili na rozdíl od krychle, kde je velké všechno, stejně, stejně velké jsou ty čtverce. Tak tady sousední mohou být stejně velké, ale můžou být i rozdílně, třeba takhle, ta dvojice, tady. Ale protější jsou vždycky přední, zadní, horní, dolní, ty boční jsou vždycky stejně velké. Tohle bylo mnoho informací. To byly informace o vrcholech, hraně, hranách, stěnách, sousední stěny, protější stěny. No, držím vám palce, abyste si to všechno zapamatovali a nejlépe si to zapamatujete, když si opravdu vemete krychli do ruky a všechno si ukážete a potom si vemete kvádr a také si všechno ukážete.